Čau lidi, já vás zdravím. Zdravím vás ze Španělska, z okruhu v Barceloně, kde se pojede velká cena Španělska, za malou chvíli to začne. Jenom zrekapituluji pravidla pro ty, co tady jsou poprvé, tak nejezdím v sezóně vůbec ty tréninky, je to vlastně čistě jedno kolečko kvalifikace a pak závod, který se jede na 25% podíl těch kol, které se jedou v Realu. A tak, já to mezi tím pustím. No a další pravidla, které mám nastavené, tak jedu na obtížnost hard, plné poškození vozů a z asistů mám povolený vlastně jenom tu linku, která mi ukazuje ideální stopu v zatáčkách. No a samozřejmě hraju na ovladači úplně, dá se říct, po první nebo druhou sezónu, takže mám automatickou převodovku. No a to je asi všechno. Další pravidlo, které mám nastavené, je to, že když se stane něco během první části závodu, to znamená prvním kole, tak nebo hnedka po startu, tak mám ještě šanci nebo možnost to resetovat. To už se když tak můžete podívat v těch předchozích videích, kde už to je párkrát použito. Ale takže tak, to je asi všechno k pravidlům. Jdeme do toho, zkusíme kvalifikační kolo. Já se tady ještě rychle změním nastavení vozu, které už mám zajeté, které mi vyhovuje, takže to je tady to. No a můžeme jít na samotnou kvalifikaci. Tak, jak se zdá, tak je docela hezky. Nějaký mraky sem tam, tak no sem tam, ale je celkem zabračeno. A uvidíme, jestli třeba nezačne pršet nebo něco podobného, to by už pak bylo docela problémový. Ale zkoušel jsem si závod vlastně ve Španělsku i na mokru a nebylo to až tak těžký, takže uvidíme. Každopádně zatím to vypadá, že to bude docela hezky, tak snad to vydrží i do závodu. Tak, já už mezi tím najíždím do prvního kola. Oh, no a první chyba, takže můžu rovnou opakovat. Respektive já chci vlíct do garáže. Tak, vlezu do garáže. Ještě vám vlastně ukážu, jak vypadá ta nabídka v boxech, ten tablet, který dostanu. Tak v podstatě první část je nějaké zhrnutí, nějaký pohled na tu trať, na podmínky, na případně pozice dalších jezdců. Pak tady se je přehled času, dokonce sektorové časy jsou vidět a tak dál. No a v třetí části tady toho tabletu můžu si přepínat různé jezdce, jak v současné době jedou, takže Massa, Bottas, Raikkonen a tak dál. Tak, já se teda vrátím tady. No a myslím, že je ideální čas vyjet, když tam teďka skoro nikdo není za tím cílem, tak, nebo před tím cílem, teď jsem to asi neodhád úplně, no, to je jedno. No jinak trať ve Španělsku není podle mě nějak náročná, je to taková střední náročnost. Sem tam se najde zatáčka, která je trošičku těžší, ale není to nic hroznýho. Tady je taková další zatáčka, teďka tady je jedna z vraceček, které jsou na trati, ale není to zase
ta nejtěžší zatáčka, pak tady je takový takové esíčko do kopečka. Tady se jede v podstatě skoro na plný plyn, jenom do té první zatáčky si musíte trošičku opustit. Tady se jede úplně na plný plyn, aspoň teda dokud máte čerstvý pneumatiky. Tak a teďka přijde série zatáček, které jsou asi nejtěžší, taková do kopce, ještě poměrně ostrá vracička. No a tady opět takové esíčko pomalejší, který docela zvládáme. Tak a nájezd do cílové rovinky, tak tady mi to většinou uskakuje, teďka se to nestalo, ale uvidíme. Tak čas kolem 1.28, já myslím, že stačí úplně bohatě. Nebude to asi na první místo, ale uvidíme. A je to na první místo, takže úplně zluk s přehledem. OK, začínám přemýšlet, že mám asi nízkou obtížnost, nebo nevím. Uvidíme ještě jak to půjde v závodě. Samozřejmě start, to už asi víte, že starty mi moc nejdou. Snažil jsem se to trénovat přímo na téhle trati ve Španělsku. Startoval jsem z prvního místa, ale vždycky jsem tak do té první zatáčky najížděl třetí, čtvrtý. Něco takového, tak uvidíme. Tak, počasí vypadá tak nějak podobně, jak tomu bylo v kvalifikaci. Já ještě zamávám tady do kamery, která mě snímá. Tady nějaký kolega a myslím, že můžeme jít na to, snad začne pršet. Tak, přijde ta nejtěžší věc. Nepřehnat to, ale zároveň nestratit a to se nepovedlo. Start se mi vůbec nepovedl. Předjeli mě Rosberg i s Hamiltonem a teďka se tady spe ještě Ricciardo. Wow, soráč, trošku problémy. Teď to hlavně udržet na dráze, podívám se za sebe, jo, je tam Vettel. Bohužel Daniela Ricciarda jsem maličko asi sejmul nesportovně, tak to se stává, no hold, prostě. Jak vidíte, v pravém horním rohu tak závod je vypsán na 17 kol. Trať není zase tak dlouhá, takže to bude poměrně rychlovka. Tak, Rosberga předjedem, možná ne, necháme mu ještě prostor radši. To by se mi nemuselo vůbec vyplatit. Teď to musíme točit, dobrý. Vypadá to, že dojíždím i Hamiltona. Asi to je tím, že si trošku zkracuju trať, ale dobrý. Zatím nepřišlo žádné varování, tak což je shodou okolností taková typická věc pro tuto sezónu, že nedostávám vůbec žádné varování za krácení tratě. Nechápu, čím to je, když to tam mám zapnutý. Tak a teď jsem krásným manévrem předjel Hamiltona. A to nebyl asi krásný manévr, vypadá to, že se mu něco stalo. No, tak bohužel, sorry, ale jak jsem nedostal žádnou penalizaci, nic, a byl jsem navíc před tebou, tak to máš smůlu, no kámo, bohužel. Auto vypadá v pořádku. No. A za mnou se řítí Rosberg s Vettelem. Teď jsem si malinko ztratil, teďka jedu nějak extrémně opatrně, jako bych jel nějaké zahřívací kolo.
Já se musím hlavně držet, ať je to víc než sekunda na skoku před Rosbergem. A přesně z toho důvodu, který teďka řekl pan inženýr, že DRS bylo aktivováno, takže proto se musím držet co nejdál. Teď jsem byl maličko široký, ale dobrý. Zase jsem trošku široký, to je nějaký divný. No, tady ty zatáčky, ty dvojty esička, ty už celkem umím. Ty jsem fakt dlouho trénoval na téhle trati. Tohle ale esičko bohužel nezvládám úplně, jak by se asi mělo projíždět správně. No a jak se tak dívám na ty mraky sem tam, tak nevím, těžko říct, jestli bude pršet, nebude. A samozřejmě doufám, že nebude, že nepřijdou nějaký velký problémy. Ale na druhou stranu by nebylo špatný si ten závod nějak ozvláštnit, takže uvidíme. Teď jsem byl teda hodně široký, ale opět jsem nedostal žádnou penalizaci. Asi si příští závod zvýším to, tu obtížnost, že si tam dám to striktní dodržování těch toho přejíždění. Ať se nepřejíždím. Bude to teda závod v Monaku, tak tam to bude extrémně těžké, ale myslím si, že tohle už není jako fair úplně, no. Tak, já ještě doufám, že neslyšíte, že vás nějak neruší tady větra, který jsem si pro tentokrát už zapnul a fouká, dá se říct, téměř na mě přímo, tak abych se úplně nespotil u té hry, té jízdy. A doufám, že teda ten mikrofon to až tak moc nesnímá, že vás to neruší. Tak kdyby něco, tak se omlouvám, příště už to snad bude lepší, až si to poslechnu. Tak já teďka zkusím ještě si informovat o počasí, kdybych to aspoň stihnul, že jo? Tak, vypadá to, že bude sucho, mi hlásil pan inženýr, tak snad to tak bude pravda. No, nevím, čím to je, já nechci to nějak zakřiknout, ale jestli jste viděli moji minulou sezonu ve Španělsku, kde jsem jel za McLaren, tak závod vypadal úplně jinak. A v podstatě jediné změny, které jsem provedl, tak je, že jsem si vypnul nastavení trakce, které mě docela štvalo, že mi to pořád se snažilo vyrovnávat auto a já si to taky vyrovnávám, takže se to občas se stalo, že se to hodně přetáčelo, to auto. Ale to asi bude to minimální, myslím si, že největší podíl na tom má nastavení toho auta. Pro různé tratě různé nastavení. Myslím si, že to dělá fakt hodně a závodění je teďka mnohem pohodlnější. Tak uvidíme, já zkusím to Monaco, zkusím tam zapnout ty striktní pravidla.
A zapřemýšlím, a teď jsem se hodně zamyslel, tak teď jsem to teda trošku pokazil. Ale dobrý, jedem dál. No jak už mám teďka opotřebené pneumatiky, tak je znát ten, ta ztráta toho gripu. Toho přítlaku, už to tak netlačí. Ale dobrý. Tak, jsem úplně zapomněl, co jsem říkal. Jo, už vím, že si zapřemýšlím nad velkou cenou Monaka, že si tam zvednu obtížnost AIčka. Tak ať nejsem zase po prvním kole, nebo po dvou první a něco se tam taky bude dít během toho závodu. Samozřejmě nechci, abych byl jeden z posledních, nebo někde ke konci startovního pole, ale takové to dobývání toho místa, to si myslím, že je o dost zajímavější, takže uvidíme, no ještě. Představujeme ten závod v Monaku, takže to prostě to je mnohonásobně těžší, než tady tyhle ty otevřené závody. Tak, zatím dobrý. Teďka pojedu asi teda do toho depa, když pan inženýr chce, no. Asi jo, ale no. Já myslím, že ještě neposlechnu asi. Protože ty oranžové pneumatiky, které si mám na zout, teďka v podstatě musím. Tak ty mají opravdu o dost horší grip. Bude se mi ta formule o dost hůř řídit. Otázka je, co je lepší, jestli řídit. No a já tam teda zajedu, OK. Když pojedou asi ostatní, tak tak, teď jste možná slyšeli tady trošku kravál. Protože naše kočka se rozhodla chytat mouchu a vyhodila přitom vytrák z elektriky. Tak to jsou takové naše tady příhody, no. Já se vracím na tráť. Plné síle, plné zbroji. Tak. No jak jsem říkal, ten grip už je o dost horší. A víc to klouže, takže musím dát maličko bacha. Kimi Raikkonen je přede mnou a vypadá to, že zase ten půjde taky do boxu, takže takže se nám zase otevře volný prostor před námi. Já hlavně nesmím udělat žádnou chybu, abych si udržel místo. Jakmile se všichni vrátíme. Tak, hora do depa všichni a já vás teďka všechny předjedu, doufám. Protože tam je i Rosberg a ještě jsem chytil DRS, no tak to je úplně výborný. Je tam taky a tím získám obrovitánský náskok, který teď už musím udržet. Tak to vypadá slibně. To bylo tak, že jsem se udržel. Musel jsem maličko probrzdit.
No, další věc, kterou jsem se naučil už během hraní, tak je to, že se nevyplatí být moc agresivní. Raději jet pořádně, jak se má, plynule. A ono se to časem vrátí v během toho závodu, takže... Není důvod jet nějak zběsile a sjížet si tak víc pneumatiky. Spíš je to o tom najít tu rovnováhu. A jak vidíte, tak já už mám obrovský náskok, ani v podstatě nevím kolik. Ale můžem se zkusit zeptat do pitu. Je to nějakých 10 vteřin, teďka tam koukám doleva nahoru. Tak to už je teda docela dost. A to jsem vlastně získal jenom tím pitstopem, který jsem si udělal okolo dřív než Rosberg. Tak to je teda docela dobrý. Nevím, schválně mi napište třeba do komentáře pod video nebo na Facebook nebo někam, kde uvidíte tenhle příspěvek. Tak jestli se vám zdá, že jsem se nějak zlepšil v řízení, nebo jestli vidíte nějaký pokrok, nějakou změnu, budu za to moc rád, když uvidím vaše reakce a budu na to moc nějak reagovat. Samozřejmě i slova kritiky přijmu a pokusím se z nich nějak poučit. Nebo si s nich něco odnést, takže neváhejte. No a pokud byste si chtěli zahrát třeba multiplayer a máte F1 na PlayStation 4, tak není problém, můžeme se spojit a zkusit nějaký závod spolu. Já jsem teda z multiplayer ještě nějak extra moc nehrál, já jsem to tak nakousl, abych se podíval, co to vlastně umí, jak to vlastně funguje, ale... No a nebo počkáme na 19. srpna letošního roku, kdy, možná už víte, tak vychází 2016 F1. A já samozřejmě budu jeden z těch lidí, kteří si to koupí. Teď tady plácám o 2016 a nedávám pozor. A budu jeden z těch, kteří si to koupí v první den, to znamená, doufám, že to je vlastně v pátek, tak doufám, že už na ten víkend 20. 21. srpna se k tomu dostanu a budu si to moc vyzkoušet, případně vám dát nějaký feedback, jak to s tou hrou vypadá, co se změnilo, co je naopak horšího, uvidíme. Zatím co vypadá z těch informací, které mám, tak to vypadá na pořádnou bombu. Aspoň co se týká srovnání s tímto dílem, 2015. Tak to jsem teda docela zvědavý, jak to bude. A hlavně jestli teda kariérní mod bude zábavný pro natáčení, jelikož tam teďka nebudeme jezdit za nějakého vybraného jezdce, ale za sebe. A budou se tam počítat nějaký výzkum pro auto, takže budu muset zajíždět nějaký tréninky, abych nějak pokročil s autem a tak, no, takže uvidíme, jak to celé bude, případně budou nějaký sestřihy, těžko říct ještě. No, my se blížíme teďka do 13. kola závodu ve Španělsku a už doháníme prvního opozdilce, který zatím nevím, kdo je, protože je ještě docela daleko, ale brzy to zjistíme. Náskok máme celkem značný.
se podíváme rychle na pneumatiky, jak to s ní vypadá docela dobře. Na to, jak tady přeskakují ty obrubníky. Tak a už mi začíná být celkem horko. Díky tomu, jak nám tady kočka vyhodila větrák z elektřiny, tak už na mě tak příjemně nefouká a začíná se mi rosit čelo. Snad to neovlivní nějak můj výkon, případně vidění. Tak, já už mám náskok dokonce 14 vteřin na Rosberga, tak to je úplně nádhera. A už se blížím k panu Chiltonovi, který jede, se nepletu, za Manor. Těžko říct takhle si zadu, ale... Tak teď jsem ho teda málem sejmul. To jsem teda nečekal, takový nárůst výkonu oproti němu. To bylo teda hodně, hodně výrazný. To jako to bylo na milimetry normálně. O desetinu vteřiny později a dopadlo by to velice špatně. Teď mi teda trošku stoupl tep, ale zase to být dobrý už. Já se ještě zvýším mix paliva na trojku, jelikož mám celkem nadbytek. Marcus Ericsson, tak toho jsem předjel relativně v klidu. No samozřejmě další věc, kterou si můžu vypnout tak, abych si trošku stížil obtížnost, tak je tady ta zelená čára, nebo zelená, ta vodící linka, které se snažím, nebo já, ne že bych se nějak snažil po ní přímo jet, jo, ale aspoň vím, kdy mám trošku ubrat plyn, anebo zabrzdit, tak to určitě taky hodně pomáhá tomu, že už jsem se naučil tak nějak odhadovat, kdy ten plyn pustit, kdy naopak ještě držet, anebo zabrzdit. Uvidíme, každopádně sezona ještě dlouhá, těch videí ještě bude spousta. Takže to obtížnost, pokud se mi podaří další závody, nebo možná jenom závod v Monaku, odjet nějak podobně jako ty dva předchozí, tak s tím asi něco uděláme. Uděláme s tím nějaký zvýšení obtížnosti, aby to bylo opět zajímavé. Teď mě musí pan Sutil pustit. Kruci. Ale tak mě pustí, idioté, sakra. No, perfektní. Tak, uražený přední křídlo. Do prčic, to je idiot, ten Sutil. Pane bože, to neměl modrou vlajku. Tak teď mě samozřejmě Rosberg předjede, že jo, protože dvě kola před koncem, musím do pitu. Bavíme se tady o nějakém zvýšení obtížnosti a pak mě potká pan Sutil, no, takže to teda... Tak já se tady trošku zkrátím. Samozřejmě musím... To si děláte prdel, ne, tak... Tohle musím vrátit, to bohužel musím porušit své pravidlo, protože... Abych se nevešel do boxu, tak to už je teda velká tragédie, tak já tady ještě... Takhle... Znova
Ne, tak to se zase nepovedlo. No, no přece jenom z toho křídla se tam nedá vůbec trefit. Musím je teda velice, velice opatrně. Tak. No, vidíte, že i samotné AIčko má problémy. Tak to je velice špatný. Tak jedej Maši, dělejte. Už jsme druzí. No tak, jedeme. Tak, třetí místo už, to není možný. Tak, teď na to musím šlápnout. Ne, Ricciardo mě ještě taky předjede, to si dělá prdel. Tak. OK, tak já jedu jak blázen a pokusím se o návrat aspoň na to třetí místo, no, tak to se ještě uvidí. Studený pneumatiky, to není úplně dobrý. A za mnou si už řítí Bottas, no tak to teda, jsem ztratil hodně času. Ale aspoň toho Ricciarda musím sakra předjet. To se nemělo stát tohle. Mám samozřejmě mnohem čerstvější pneumatiky, tak toho Ricciarda asi zmáknu rychle. Ještě díky DRS. Ale Fetla už asi nedoženu, jelikož to budu mít na to tak jedno kolo. Ten náskok je obrovský. Který má Sebastian Vettel nade mnou. Tak. Teď zajedeme nejrychlejší kolo v závodě, pojď. Pět sekund necelých. To docela jde, to bych mohl ještě dát teoreticky. Hon na druhé místo se zdá být docela dobrý. Pan Gutierrez Vettela trošičku asi zdržel. Teďka hlavně ať nezdrží mě. Nebo ať to do něj zase nenaperu. A je to v pitli, boj o druhé místo. Končí, vážení přátelé. No tak mě pusť. No. Bezva. Teď by Vettel musel udělat opravdu školáckou chybu, aby se nechal předjet. A je to tady, jsme v cíli. Tak to byl to skoro infarktový konec. Ale jsme tam. Jsme na té bedně, aspoň něco. Po v podstatě celý závod jsem vedl. A tři nebo dvě kola před koncem jsem musel měnit přední křídlo kvůli tomu, že mě, nevím jestli to je Sebastian Sutil, to zní divně, ale prostě pan Sutil mě nepustil před sebe. Ale mohlo to dopadnout i hůř samozřejmě, takže tohle je naprosto v pořádku skóre. Tak jo. A jak to vypadá s tím Kimi Räikkönenem, ten je pátý, takže dopadlo to docela dobře. A Lewis Hamilton, kterého jsem na začátku sejmul, je tím pádem osmý, no. Bohužel pro něho. Stává se. Tak a já jsem se tímhle závodem posunul. Ještě blíž Nico Rosbergovi, respektive Lewisi Hamiltonovi v celkovém pořadí jezdců, tak to je mě těžší. Tak na replay se dívat nebudu,
jelikož to není čas a příště se uvidíme ve velké ceně Monaka a jak už jsem mluvil během závodu, tak uvidím, jestli nastanou nějaké změny v obtížnosti nebo ne, jelikož je to závod v Monaku, tak já myslím, že i na tu nejlehčí obtížnost je to celkem komplikovaný, ale mělo by to už tentokrát vyjít oproti minulé sezóně. Tak jo, tak to je pro tentokrát všechno, pro toto video, díky, že to sledujete. Pokud chcete vědět nejnovější novinky, tak mě samozřejmě odebírejte na Twitteru. Samozřejmě odebírejte na Twitteru, už nemůžu skoro ani mluvit tady díky tomu. Tak na Twitteru, na Facebooku, anebo dejte odběr na YouTube, to máte asi úplně nejlepší. Tak jo, mějte se hezky, čau čau.